one for certain. Nobody here perfect except for you. The energy get better when you next to me. Together we can form electricity. And never let the hate come in between. Čau, všechny vás zdravím z místního Očko snowparku a dnes tady máme akci One Day Freeski plus částečný opening pro snowboardisty. Vyhecovali jsme na podmínky, které jsou maximum, co se dalo, díky zasněžování a velké dík Ski Areálu Klínovec a partě Maxima Animal, která pro vás mohla v tento den připravit setup 9 překážek, které jsou řádně vyšejpovaný a je na nich strašná zábava. Takže pojďte se bavit, jdeme šredit, fotit, natáčet a good luck. Together we get on the nights, and you know I'm right. You wanna fly? I can take you to that height and take over, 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 take over. Nějaký bonbony, hrozný cukr. Maximálně jeden denně, no, je to energie, aby ti neprasla hlava z toho.